Balené vody, uklidové prostředky, oblečení a další věci na pomoc jihomoravským obcím zasaženým tornádem přinášeli během posledního červnového víkendu do sídla frenštátských hasičů lidé z města i okolních obcí. Oficiální sbírka nebyla vyhlášena, na náš Facebook jsme dali akorát, že budeme odjíždět a lidé sami nám začali nosit jednak dezinfekční prostředky, ženyní nářadí, deky a vlastně všechny potřebné věci, které ti lidé teďka potřebují a nemají. Je to zhruba 60 dárců. Určitě nás to překvapilo, vzhledem k tomu, že ta sbírka nebyla veřejná, nebylo to oficiálně vyhlášeno, takže určitě nás to potěšilo hlavně. Materiál, který nám tady navozili občané nejenom našeho města Frenštátu, ale i okolních měst, dokonce nám tu pán dovezl věci až do Bratí za Frýdkem Místkem. Máme toho materiálu asi kolem 3 tun, co tak máme odhadem. Jedná se převážně o vody, nějaké dezinfekční prostředky, oblečení, prostě všechno, lopaty, hrábě, smetáky, prostě všechno, co je potřeba tam teď k těm likvidačním prácím. Na výjezd směr Jižní Morava bylo družstvo frenštátských hasičů připraveno v neděli večer. Náš pobyt by se tam měl odhadovat teď na 2 dny, pondělí, úterý, vyjíždíme vlastně z neděle na pondělí. Uvidíme, co tam budeme dělat, to nevíme, není to předurčené, budeme provádět prostě veškeré likvidační práce, které tam jsou potřeba, co prostě po nás budou chtít, to se dozvíme až na místě. Materiální pomoc, kterou přinesli lidé z Frenštátska, už hasiči předali na sběrné místo do Domu kultury v Hodoníně. Hned po příjezdu na jih Moravy se zapojili do pomoci při odstraňování následků přírodní katastrofy. Fotografie i videa přímo z míst, kde tornádo zanechalo škody, zveřejňují na svém facebookovém profilu. 9 let. Poměrně dlouhá doba pro ty, kvůli kterým jsme se tady dnes sešli. Relativně krátká pro nás dříve narozené. Loučení s absolventy uspořádala ve frenštátském kině základní škola Tyršova. Letos v jiné podobě než v minulosti. V sále se v omezeném počtu a na 2 skupiny sešly rodiče, žáci a učitelé. Ani tentokrát ale nechyběla videoprezentace jednotlivých tříd. Fotky připomínající školu, společně strávený čas a nejčastěji školní výlety a zážitky. Těch zážitků s nimi byla neuvěřitelná spousta. Byl to normální školní život, 6., 7. třída, pak přišel covid, změnil úplně všechno, takže jsem rád, že aspoň nakonec jsme se dostali na ten výlet do Prahy. Bude hodně těch zážitků. Byla tam spousta osobností s tím, že většinou se snažili dělat pro třídu a vlastně ti udávali to a snažili se být nějakým způsobem společně všichni, což v dnešní době je dost umění, ale dařilo se jim to. Co jim zkážete na cestě na střední školu? Ať se nestratí. Vzpomínek mám strašně hodně, takže to se nedá ani vybrat jednu, na kterou by jsem si hned vzpomněla. Je jich strašně hodně, ať už to jsou výlety, nebo nějaké akce, anebo prostě dny se spolužáky. A uvidím, jak mě dál život povede. Jdu teda do Frýdku na školu, takže uvidím, jestli skončím třeba na úřadě, cokoliv budu. To uvidí jenom čas. Jaká škola, jaká profese? Veřejnosprávní činnost. Byla výjimečná tím, že v podstatě zvládli ty náročné podmínky, tím, že jsme byli vlastně v 8. třídě a 9. třídě hodně výuky na domácí online, kde díky koronaviru jsme museli učit distančně a všichni žáci to zvládli tak, jak měli, i s tím, že vlastně neměli tu živou výuku, jak byli vždycky zvyklí. No. Co jim zkážete do dalších let? To, že se jim daří hlavně, jo, to je důležité. Všichni udělali úspěšně přijímací zkoušky na střední školu a teď je důležité, aby pokračovali v tom tempu, které nasadili na konci 9. třídy. Jo. Přeji jim hodně štěstí do dalších let. Nejraději vzpomínám samozřejmě na moje spolužáky, se kterými jsem si užila skvělých 9 let na základní škole. A dal na střední, maturita a pak práce. Základní škola Tyršova letos poslala do dalšího života 83 absolventů ze 4 tříd.
Dobrá zpráva z Frenštátu pod Radhoštěm. Horečky Fest letos bude. Bude jiný a bude jiný proto, aby vůbec mohl být. My jsme se rozhodli, že letošní festival rozdělíme do 4 dnů právě proto, abychom splňovali kapacity návštěvnosti. První programový den nabídne ve středu 10. července na náměstí Míru velkoplošnou projekci hudebního filmu. Druhý den se festivalové dění přesune do autokempu ve Frenštátě pod Radhoštěm, kde tou hlavní hvězdou bude Pokáč, který přijede se svou kapelou z Prahy, ale můžeme se také těšit na celou řadu místních kapel, například Od země z Trojanovic, Věra Faltýnová a Universe z Rožnova pod Radhoštěm, anebo Čuráčí hlavy z Trojanovic, což je vlastně kapela, která vystupovala na vůbec prvním ročníku Horečky Festu. Sobotní koncerty proběhnou na hřišti základní školy Tyršova u Domu kultury. Tam se můžeme těšit na hlavní hvězdu, a to bude Vohnout z Prahy, ale vystoupí například Nitrocel, Dirty Blondies, anebo The Atavist. No a čtvrtý hlavní festivalový den, tak tam už se dostane na Horečky, to znamená na místo, podle kterého náš festival má své jméno. Amfiteátr na Horečkách, tak tam na nás čekají dvě velké hvězdy, Monkey Business a Portless. A také vystoupí Hobití noha a Jäger z Prahy. První festivalový den bude pro návštěvníky zdarma. Permanentka na všechny programy přijde na 400 korun. Teprve po vyprodání permanentek budeme uvolňovat vstupné na jednotlivé dny, proto aby se zaplnila kapacita. Aktuální informace pak budou zveřejňovány na webových stránkách Horečky Festu.